Ahoj Sigmáci, vítám vás u další epizody podcastu Sigma jede a vedle mě dnes sedí muž, bez kterého by se možná ani fotbal na Andrově stadionu hrát nedal. Trávníkář Dušan Romanovský. Ahoj. Ahoj. Tak Sigma má dlouhodobě jedno z nejlepších hřišť ve Fortuna Lize. Tak prozraď prosím divákům, v čem je klíč k úspěchu a čím je ta tráva na Sigmě specifická. Tak klíčem k úspěchu těch musí být celá řada, protože musí být podmínky vytvořené k tomu, aby ten trávník vypadal tak, jak vypadá. Takže jeden z hlavních bodů bylo, že v roce 2006 jsme vybudovali hřiště podle technologie anglické Fiber Sand, což znamená, že písek je smíchaný s umělým vláknem a to tvoří tu 12 cm vrstvu, která pak působí kompaktně a pevně a netrhají se nám standardně deny, jak třeba na jiných hřištích. Takže to byla šťastná volba před lety, že jsme zvolili tady tuto technologii. Dalším klíčem, důležitým bodem je, že máme techniku, aby jsme si hřiště sami spravovali. To znamená, že nemusíme si pronajímat nějaké složité speciální stroje, ale veškerou techniku, strojní vybavení máme u nás dole v garáži. To znamená, díky panu Chladilovi, který tenkrát byl členem komise pro stadiony a hrací plochy, a tím, že tady často hrál národní tým, tak jsme tyto stroje se nám podařilo získat. Čili veškerou vlastně technickou linku máme svoji a můžeme dobře pracovat. Ty jsi nedávno získal své druhé ocenění trávníkáře roku, tak jaká byla vůbec kritéria pro hodnocení v této soutěži? Tak vlastně tady tato soutěž probíhá už několik let každoročně a komise ze svazu a z Institutu of Groundsmanship, což je trávníkářská organizace sdružující veškeré trávníkáře, nejenom fotbalové v České republice. Jsou tam kluci, co mají firmy vlastně v trávníkářském průmyslu. Můžou tam být i golfisti, kdokoliv, co má spojené s trávou. A jezdí vlastně komise a ta boduje 6 kritérií a s součtem těchto bodů se získá vítěz jednotlivých kategorií, ať už je to trávník nebo trávníkář roku. Hodnotí se tam vyšlapanost brankovišť, floristické složení, rovinatost, hodnotí se kořenový systém, vodopropustnost a prostě může se získat maximálně 30 bodů. Jo. Takže kategorie A je od 25 bodů a v kategorii A jsme v podstatě byli po každé, co se to hodnotí. Podle už dostupných informací vím, že za rok 2021 se umístíme mezi dvouma nejlepšíma. A prozradíš, kdo ještě má třeba ty nejlepší trávníky, kromě Olomouce? Tak trávníky, samozřejmě vždycky je to o penězích, ale trávník, vím, že se velice dobře starají o trávníky v Mladé Boleslavi, kde je vlastně se mnou nejdéle sloužící trávníkář Honza Pechanec, který bych chtěl taky pozdravit. A velmi dobře se starají kluci na Slávii dneska o trávníky. Říkám, je to o těch penězích, například ta Slávie už dneska má takové vymoženosti, které bych tady chtěl mít i já do budoucna, jako by je přisvěcování trávníku a další věci. Jo. To znamená, že ten trávník, když ho přisvěcujete v těch zastíněných místech, v podstatě 24 hodin denně, tak on neustále roste, regeneruje a je konkurenceschopný a kvalitní. Jo. Přitom, nebo promiň, já jenom jsem chtěl doplnit, že zrovna tuším, že ze Slavie si dokonce i dostal nabídku. Tehdejší ředitel stadionu, dneska už tam nepracuje, nějaký kontakty s ním proběhly, takže jsme si jenom zatelefonovali párkrát. Bylo to shodou okolností, když Sigma padala poprvé po 30 letech do druhé ligy. Jo, ale samozřejmě dneska trávníkářství není až tak úplně honorovaný, aby mě to nějak oslovilo a z Olomouce bych určitě neutíkal. Ještě bych se vrátil v podstatě, že když jsem před 28 lety nastoupil tady na Sigmě, tak v podstatě ta technologie, jak hříš, tak té údržby byla absolutně jinde než dneska. Jo. A klobouk dolů dneska před všema trávníkářema v České republice, protože se to tady za ty roky strašně zvedlo. A myslím si, že když jezdíme na různé školení a semináře do zahraničí, tak si myslím, že to máme srovnatelné s těma špičkovýma zeměma. Může tu tvoji několika týdenní nebo možná i měsíční práci zhatit jeden třeba ostře hraný ligový zápas? Víceméně si myslím, že jeden zápas to zhatit nemůže. Musel by to být samozřejmě už součet nějakých tréninků intenzivních a třeba 3 zápasů v týdnu, aby se ta kvalita zhoršila. A myslím si, že opravdu jeden zápas to zhatit nemůže.
Když byla řeč nicméně o tom utkání, tak můžeš prozradit, jak ty máš vlastně poskládaný svůj zápasový den? Zápasový den to už je takový pak vyvrcholení vždycky toho celého týdne, protože my v podstatě víme už, když hrajeme v sobotu nebo v neděli, takže už od toho v podstatě pondělka všechno směřujeme k tomu utkání. Veškeré operace na hřišti, pruhování hřiště, jo, přejíždí se to několikrát, aby ty pruhy tmavý světly byly samozřejmě velice dobře vidět, aby ta prezentace toho hřiště byla na vysoké úrovni. A většinou teďka máme doma jeden trénink před domácím zápasem na hlavním hřišti, takže v podstatě po tom tréninku ještě musí proběhnout nějaká větší trošku údržba, aby se hřiště dalo dokupy a bylo zcela rovné a nachystané na zápas. A stalo se ti někdy třeba možná v začátcích nějaký profesní třeba přešlap, něco, co si udělal a že jsi třeba posekal trávu až moc nebo něco podobného? To ne, ale opravdu chyby dělá každý, chyby děláme všichni. Například lze špatně nahnojit hřiště a hned to je vidět, hned to na vás ten trávník požaluje. A lidi uvidí, že tam je nějaký tmavý pruh nebo něco vypáleného, takže prostě takový chyby dělá každý a dělal jsem i já. A mimo tedy takovouhle chybu, co je vlastně největším nepřítelem vůbec obecně pro trávník? Tak největší nepřátelé, já tvrdím, jsou dva. Jeden nepřítel je lipnice roční, což je nežádoucí travní druh, proti kterému na celém světě v podstatě oficiálně nic neexistuje. A druhým největším trávníkářským nepřítelem je pak nějaký hloupý trenér. Můžeš možná trošku rozvést, jenom aby si diváci... Tak trenér který vlastně nerespektuje tu práci toho trávníkáře, hřiště přetěžuje a dělá si v podstatě na hřišti, co chce. Jo. Tam vždycky je správná nějaká komunikace, vedení, trenér, údržba, trávníkář a musí to být v nějakých mezích a myslím si, že tady dlouhodobě na té Sigmě to jakoby funguje. Takže koučílek nepřetěžuje trávník v tuto chvíli? V tuto chvíli nepřetěžuje trávník, jak říkám, tento půl rok v podstatě tam chodí jednou před domácím zápasem pouze. Jo. Takže samozřejmě ideálem pro trávníkáře a všude ve světě to vidím a ptám se, když přijedu, je, aby na hlavním hřišti se v podstatě netrénovalo vůbec, protože hlavní hřiště to musí být úplně topka připravený, takže v zahraničí, když se ptám na tu zátěž těch hřišť na hlavním hřišti, tak tam nechodí opravdu vůbec. Ale vidí to tak, jak hosté jednou za 14 dní to hřiště. Ty v Sigmě pracuješ na technickém úseku, prozradíš kdy a vlastně jak se vůbec začal psát tvůj příběh v Sigmě? Tak můj příběh v Sigmě se začal psát už podle mě v roce 82, když jsem tady nastoupil do přípravky jako žáček a pak jsem tady působil ve fotbale do nějakých asi 18 let, kde jsem paběrkoval v dorostu a v juniorce a tenkrát bylo zvykem, že kluci, kteří po škole nenašli hned nějaké zaměstnání nebo nedostali nějakou smlouvu, takže se tady na chvilku zaměstnali na údržbě a to se poštěstilo i mně. Práce mě samozřejmě začala bavit a všiml si to i pan Chladil, technický ředitel a od té doby jsem tady zůstal a pak jsem se stal posléze i hlavním trávníkářem. Takže v podstatě jsem v tomto klubu od 6 let a pracuji tady od roku 1994, to znamená dokončuji 28. rok. No a když bys měl srovnat tu dobu právě třeba v tom 94. a aktuálně, kolik vás třeba bylo na tom technickém úseku, co se týká nějaké technického vybavení? Tak technické vybavení to bylo opravdu hrůzostrašné, když si na to dneska vzpomenu. Tady v podstatě byla třeba jedna sekačka a udělaný válec, na kterým byly navařeny bodliny a to bylo veškeré propichování hřiště. A vzpomenu si, že jsme lajnovali ještě vápencem a prostě tenkrát to byl ještě pravěk. Na hřiště se dalo pouze ručně, jo, zašlapávalo se, dosypávalo se, to už dneska neděláme. Dneska ta technologie těch hřišť je úplně jinde. Jo. Dneska ty hřiště jsou propustné, jsou na písku. Dneska absolutně moderní, co je v trávníkářství, tak jsou hřiště kombinovaná umělka s přírodním trávníkem. Tady tyto hybridní hřiště, to mají například v Madridu, v Rusku a tak dále. A to by se mi jednou taky líbilo, akorát je to strašně samozřejmě finančně nákladné. Jo. Dneska ty hřiště jsou v podstatě 100% na písku.
Čili pokud bych se zeptal na nějaké trendy, tak je tady ta kombinace přírodní a umělé trávy něco, co je aktuálně teďka? Ano, to je trend samozřejmě, už v podstatě to mají, bohatý kluby to mají jak na západě, ale už když se hrála Sigma, tak to měli v Almaty také. Kazachstánu, v Rusku to mají taky na většině hřišť v Moskvě. Navštívili jsme jako strávníkáři Lužníky, navštívili jsme Spartak Moskva, Lokomotiv Moskva. Neskutečný podmínky, co tam mají ti trávníkáři. Blíží se zima, tak možná se zeptám na to, jak vůbec na trávu působí mráz a potažmo také sníh. Tak samozřejmě s tímto naším podnebím přichází problém v České republice, protože Angličané například takové tuhé zimy nemají, takže oni neznají, když je třeba minus 20, 25 stupňů jako my. Takže oni tam to podnebí mají trošku jednodušší tady v tomto. U nás takové specifické, takže samozřejmě dneska už v té zimě ta přestávka je měsíc, možná o něco více. A už i my na Sigmě jsme jednou nebo dvakrát vyhřívání, které máme pod hřištěm, samozřejmě nevypínali, protože se končí letos třeba 18. prosince a začíná se začátkem února, takže je potřeba vždycky zvážit, jestli to vyhřívání nechat zapnuté a běžet to po celou dobu, nebo ho vypnout a pak znovu zapnout. To samozřejmě je potom na nás, jak se rozhodneme. Se říká, že nejdražší vlastně je to celé spustit, že? Na tom začátku vždycky. Ano. A než se ano, to... Pak už se vlastně najede a už si to udržuje nějakou svoji teplotu a nejhorší je právě ten nástup, tady zapnutí tohoto vyhřívání. Vlastně pod tím hřištěm je 30 km trubek, v které nám proudí horká voda a my si můžeme jen lehce regulovat tu teplotu. Samozřejmě to je tak chytré ten systém, že to hřiště spálit v podstatě nejde. Tam maximálně může jít maximálně 25 stupňů do toho kořenového systému v 10 ve 20 cm. Ale většinou v průměru topíme tak na 14-15 stupňů do kořenového systému. Čili není to tak, že by se v únoru sfaulovaný hráč poležel na trávníku, protože by ho to hřálo? Ne, určitě ne. Když malinko odskočíme, tak určitě se sem a tam dostaneš i na nějaká fotbalová hřiště mimo Andrův stadion. Tak zajímalo by mě, jestli se třeba dá vybudovat pěkná tráva i někde na periferii, kde třeba nemají tréninkové hřiště a trénují na něm i hrají utkání. Dá se to vůbec? Myslím si, že i tady v okolí jsou šikovní trávníkáři, velice, velice dobře to dělají třeba ve Slatinicích a vůbec i tím, jak ta technologie šla dopředu. Dneska už pravidelně hnojí všichni vlastně tady ti kolegové a mají zájem ty hřiště provzdušňovat a starat se o ně, takže myslím si, že i na těch vesnických hřištích to šlo nahoru a když se podíváte po okolí, tak pojedete na kolese, projet, tak celá řada hřišť je opravdu velice pěkných. Měl bys třeba nějaké doporučení pro ty trávníkáře právě z těch třeba menších měst nebo týmů, co třeba je takový klíč k tomu, jak mohou zlepšit tu kvalitu? No, tady v podstatě nějaké tři hlavní věci jsou, že dobře sekat, dobře zalévat a hřišti dodávat živiny, to znamená dobře hnojit a tohle to stačí. Potom všecko strojní, co je, tak to už je navíc. Jako jestli si někdo objedná vertidrin, což je pro vzdušení hřiště a nadzvednutí hřiště, jo, tak jmenuje svoje různé stroje, jsou na tom, jeden se jmenuje z nich zemětřesení, jo, to zase trošku jinak uvolní to hřiště, tak toto je všechno navíc. Když ten trávníkář bude dodržovat tady ty tři věci, čili dobře zalévat, dobře sekat a dávat tomu hřišti živiny, tak si myslím, že dokáže divy. Super, takže takové trio možná, které vede k úspěchu i na menších hřištích obcích. Pojďme na dvojce. Je to taková naše sekce, kde ti budu dávat vlastně na výběr dvě varianty. Prosím, zkus bez přemýšlení vybrat ta, která je ti vždy blížší. Traktor nebo trakturek? Trakturek. Setí nebo sekání? Sekání. Anglie nebo Španělsko? Španělsko. Wembley nebo Arsenal? Wembley. Zasévaný trávník nebo koberec? Zasévaný. Řízek nebo guláš? Záleží na tom, no, takže dáme řízek. Škvára nebo šatolina? Šatolina, protože nejsem špinavý. A pan pulpit nebo pan pivarník? Pan pivarník. Tady ti možná ještě nechám okomentovat, určitě víš, proč jsem tam tuhle dvojici zrovna doplnil. S panem pulpitem ta spolupráce je taková specifická, to byl takovej člověk, který byl svůj, jistě to znají i fotbalisti. A s panem pulpitem mám takovou jednu veselou příhodu. Tenkrát Sigma chodívala i běhat do parku a on si chtěl změřit trasu a u nás na údržbě scháněl kolo. Tak se ptal chlapců, jestli tam nemáme nějaké služební kolo a kolega ho samozřejmě poslal
ho poslal na kolo, které nemělo řetěz, takže pan Kulpič se rozjel a zjistil, že nešlape. A ještě když jsme u těch trenérů, tak jsou třeba trenéři, kteří měli nějaké specifické požadavky, nebo jsou všichni takový, že... Ne, tak každý trenér je samozřejmě jiný, s některým komunikuje se lépe, s některým hůře. A byl tady pan Petržela, s kterým se jakoby s náma téměř nekomunikoval jakoby s údržbou, ale tak možná to bylo i tím, že tam byl věkový odstup naší skupiny a jeho. Pak tady byli trenéři, s kterými se komunikoval skvěle, byl to pan Kalvoda například, jo. Nebyl problém pan s panem Látalem určitě, teď taky není problém. A pak tady byli trenéři, kteří samozřejmě pak měli svoje, třeba s panem Kotrbou ten měsíc jsme si taky užili své, ale pak když to s kolegama probíráme na těch seminářích, jak se který trenér chová, tak i ti trenéři se vyvíjí a ten, který se před 5-10 roky choval tomu hřišti špatně, tak třeba pochopil a pak se už choval lépe. Takže my jezdíme po těch školeních trávníkáři a seminářích a tam hodnotíme i trenéry samozřejmě. Dostali jsme se do sekce, kdy nám zasílali dotazy naši fanoušci. Ten první je od Petra, který se ptá, kdo určuje střih trávníků a jestli se dočkáme někdy na Andrově stadionu obrazců, které jsou leckdy k vidění třeba v Anglii. Tak obrazců, které jsou k vidění v Anglii, samozřejmě ten tam v podstatě máme, protože vlastně sečení do toho kříže, to je nejstandardnější vzor, který je. Jo, potom, když už se tam ten trávníkář udělá nějaký svůj v úvozovkách vymysl, tak to už je asi podle toho, že má nějakou dobrou náladu, nebo má na to čas, prostor a má zájem udělat tam něco speciálního. Taky už jsem se párkrát pokusil tady něco samozřejmě vyrobit. Většinou se to setkalo s dobrým ohlasem, ale nejradši mám úplně klasický střih do kříže, to znamená na šířku, na délku, široké pruhy a tak se mi to stejně nejvíce líbí. A tam byla ještě ta otázečka, které tam byly dvě. Kdo určuje ten střih trávníku? No, víceméně si to určuji sám. No. Čili nejsou nějaké regule na to, co třeba... Když jsou tady zápasy FIFA, UEFA, to znamená kvalifikace mistrovství světa, mistrovství Evropy, nebo když tady byla 21. mistrovství Evropy v roce 2015, tak je to tam striktně určený, jak to má být. A v podstatě tak, jak to ta UEFA a FIFA má, tak stříháme my i na ligu. Druhý dotaz je od Jirky a ten se ptá, jak často se mění tráva na Andrově stadionu a nakolik zhruba nový trávník přijde. Tak my v podstatě trávu jako takovou jsme jako koberce nikdy neměnili. Takže od roku 2006, kdy se udělala technologie nová FiberSand, takže se od té doby čtyřikrát trávník pouze jako přesel. To znamená, my jsme ten trávník renovovali tím, že jsme ho speciálním strojem Koro vyfrézovali 2 až 4 cm podle toho, jak to bylo potřeba. Potom se tam dodá znovu písek, materiál, promixuje se to, srovná a vyseje se. Jo, takže tuto operaci jsme udělali již 4x od roku 2006. Je to hodně nebo málo, nebo je to standardní takhle? Je to na hraně samozřejmě, protože dělá se to proto, aby jsme eliminovali tu lipnici roční, o které jsme se bavili. A dělá se to i krz to, že se v tom trávníku vytváří plst, může vytvářet plst, která vlastně zůstane hned pod tou trávou a pak je to hřiště třeba mazlavé, nepropouští vodu a tak dále. Takže i z tohoto důvodu se to mění. V Anglii je běžný tady tím strojem Koro to frézovat lehce třeba každý rok. Jo. Tady v tom má zase výhodu například Slavia, která samozřejmě tam má čínské majitele, takže oni tam po sezóně udají nějaké koncerty nebo si tam pozvou Číňany na soustředění a v podstatě dá se říct, že jednou ročně ten trávník vymění, dají tam nové koberce, takže oni se s tou lipnicí vlastně roční téměř nepotkají. A ten koberec třeba pro srovnání, o kolik je dražší? Já si myslím, že koberec, když by se vyměnil, tak by to bylo o nějaký třeba 4 miliony dražší, než když to vyseje. Což je dost. Co je dost, určitě, souhlasím. Sigmák Tomáš nám zaslal dotaz, jak bys popsal a porovnal každodenní pracovní rutinu v době, kdy jsi tady začínal a dnes, třeba na základě vývoje techniky. Jak už jsem tady zmiňoval, tak to je opravdu nesrovnatelné. Jo. Takže tenkrát prostě jsme na to hřiště šli v 5-6 lidech, zašlapali jsme ho, ty největší díry, pak se to zaválelo, což se vůbec dělat nemá ze hřištěm, protože nic jiného jsme neměli. A nalajnovalo se to vápencem. Jo. A v dnešní době opravdu s tím hřištěm se dají dělat neskutečné věci. Máme, kdybyste se navštívili naši garáž, tak máme opravdu celou řadu strojů a pak už na citu toho trávníkáře, aby určil, kterým strojem vlastně udělá tu pozápasovou údržbu.
Farinka Lucie se ptá, zdali jezdíte stejně jako fotbalisté na nějaké zahraniční stáže sbírat zkušenosti a nové poznatky a případně kdo je tvůj zdroj inspirace? Ano, takže samozřejmě jezdíme. Já jsem členem od založení Institute of Groundsmanship Česká republika, což je to sdružení těch trávníkářů, kde jsem teda i členem výkonného výboru už mnoho let. Takže jezdíme na zahraniční zájezdy, navštívili jsme v podstatě veškerou špičku tady v té Evropě. Já jsem byl vlastně dvakrát ještě na výstavě největší trávníkářské na Floridě, v Orlandu. A z těch stadionů, které jsme navštívili s trávníkářem, a budu jmenovat, byla to Arsenal, Chelsea, na Wembley jsem stál. Takovou perličkou bylo, že tenkrát zakladatel našeho IOG, pan Odehnal, když jsme byli v Londýně, domluvil, že se můžeme podívat i na Wimbledon, protože tam znal místního hlavního trávníkáře, takže jsem stál i na center courtu ve Wimbledon, což byl velký zážitek. Potom jsem v podstatě v Holandsku navštívil snad polovinu té ligy, jsem byl na těch stadionech, ať to byl Rotterdam, Ajax Amsterdam, Twente, Enschede, Den Haag a tak dále. Byli jsme v Itálii, jsme byli na AC Milan, v Rusku, v Moskvě, všechny stadiony jsme navštívili, dokonce jsme se dostali do Dánska, do Německa, těch stadionů byla celá řada. No, jde vidět, že určitě nestrádáš po takže, stránce. A můj takový trávníkářský vzor, v podstatě jsem viděl v tréninkovém centru Arsenalu pan Steve Beredok, který to byl dříve hlavní groundsman znamená trávníkář samozřejmě v naší mluvě, to byl dříve hlavní trávníkář na arsenalském hřišti, na hlavním, ještě na Highbury. Pak ještě na tým novým stadioně tam ještě taky chvilku dělal a šel do tréninkového centra, protože už ho ta práce nenaplňovala se starat o jedno hřiště a on si chtěl prostě zkoušet svoje nějaké věci na těch všech hřištích, které tam měl v tom svým tréninkovém areálu. Jo. Takže on si tam dělal nějaké experimenty a toho naplňovalo víc, než se starat o to jedno hlavní hřiště. Jo. Shodou okolností potom ho tam nahradil na tým Arsenalu Paul Burgess, který potom přestoupil do Real Madrid. Takže i takové přestupy jsou nejenom mezi fotbalisty. Ano, dějí se i u nás. Mezi trávníkáři. Poslední dotaz je od Zdeňka. Možná už tady o tom trošku byla řeč, ale ptá se na to, jestli je náš trávník porovnatelný s těmi, které jsi viděl v zahraničí. Já si myslím, že je. Že se za to stydět nemusíme a je to zásluhou tady celého venkovního úseku. Nejenom samozřejmě můj, protože nás tady dělá pět zaměstnanců a je to zásluha Honzy Chladila, který mě tady do toho všeho zasvětil a díky němu vlastně tu práci, kterou dělám a dělám ji rád a moje práce je mým koníčkem. Tak to je krásná tečka na závěr. Před námi je poslední sekce a to je naše challenge, protože se nacházíme v posledním patře jižní tribuny, takže zeptám se, jestli i ty si věříš na to zautočit zatím na průběžně prvního Romana Hubníka. Tak věřit si věřím, ale uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, pojďme na to. No, nevypadá to špatně. Já ti to řeknu, je to 9, 12, 13 metrů. 13 no, metrů? Tak to má 9,15 ten kruh. Tak pojď. Ty. Tak ten se nepoved. Ten je 30. 32. 68 je šířka, takže 34 je půlka, takže to je moc. Ten druhý ani měřit nebudem. To je hlavní sekačka, jo. Stroju a stroju, to jo. Tím se pruhuje to hřiště. Jo, tam to je třeba ten černý, to je na to provzdušnění, jo, ten menší. Tím vlastně píchám ty díry od toho, tady to druhé na zběr, to je takový vertikutátor větší s výsypem. Tam to bílý, to je pískovačka, vyčesávač další, jo, rotační sekačky a tak dále. Tam máme ještě sečku a další věci. Slušný mašinky teda. No. Je vidět ty vlákna, to jsou ty vlákna, jo, toto. Jo,
Tohle je kořen a tohle je to vlákno. Skoro to nejde vidět. Nejde. Jsem něco vybral. Kolik jsi říkal ten svůj 13. Typ? 13 metrů, jo? Tak jo, já ti dám tady ten začátek. Běž klidně přímo na střed a... $11.90. Výborně. Takže první místo. Gratuluju. Tak to byl Dušan Romanovský, který se dostal do vedení v naší challenge. No a vy ostatní přijďte pozbudit Sigmu už v sobotu 20. listopadu od 15 hodin na tomhle trávníku proti Hradci Králové.